Strana 57, cvičení 2. Přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy a pustíme se hned do toho Ačka. Lékař předepsal pacientovi léky, které má brát po čtyřech hodinách. Pacient si vzal první lék v 7 hodin ráno, kdy bude pacient brát čtvrtý lék. Aha, tak. Po čtyřech hodinách, první v sedm a čtvrtý lék. Tak, první lék si bere tady v sedm nula nula. Má si brát čtyři léky. Druhý lék, třetí lék, čtvrtý lék. Mezi každým tím lékem tady jsou mezery čtyři hodiny, čtyři hodiny, čtyři hodiny. Takže mezi čtyřmi léky jsou tři mezery, takže 3 x 4 rovná se 12. 7 plus 12 to rovná se 19. Čili ten čtvrtý lék bude brát v 19 hodin, čili v 7 hodin večer. Ještě udělám takovou zkoušku 7 a 4. Tak to máme 11, druhý lék, 15. Třetí lek, když jsem zase přidal 4 hodiny, a čtvrtý lek v 19. Vychází mi to tak, podívám se tady na to řešení. Jasný, je to, ano, tři časové úseky po 4 hodinách, 12 hodin, takhle nějak jsme to počítali taky. Takže tohle vypadá docela lehce. No a vy se puste do B -čka. samostatně, přerušte si video a za chvíli si porovnáme svoje řešení. No a jak jste to udělali, B. -čko. V továrně vyrobili každých sedm minut jeden výrobek. První výrobek vyrobili v sedm hodin sedm minut. Kolik hodin, v kolik hodin vyrobili devátý výrobek? Hm. Takže zase. Tak, první výrobek vyrobili v sedm hodin sedm minut. Tak, tady mám ten první výrobek. 7 hodin, 7 minut. A teďka devátý, takže první, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, devátý výrobek. A mezi nimi vždycky každých 7 minut. Mezi nimi jsou sedmi hodinové, sedmi minutové, pardon, sedmi minutové mezery. Takže mezi 9 výrobky je 8 7 minutových mezer 8x7 56. Takže 7 hodin 7 minut plus 56 minut. Tak, dáme ty minuty dohromady. No a to máme nějaký 63 minut. No, ale víme, že jedna hodina má 60 minut, takže jedna hodina přijde sem, takže to bude 8 hodin. No a 63 rozdělím na 60, to byla ta hodina a 3 minuty. Takže v 8 hodin, 3 minuty vyrobí ten devátý výrobek. Je to tak? Je to tak, devátý výrobek vyrobili v 8 hodin a 3 minuty. Tak tady to počítali nějak podobně, jo, 63 minut a tady se to taky potom převedlo, ty minuty na hodiny. Fajn, tak já si myslím, že jste pronikli trošku do těch časových slovních úloh, no a tuhle tu slovní úlohu jste vyřešili správně.